Nie. Ty, ale wie, no nie? Na takim fotelu trym obrabiać na ostatnim piętrze. Ahoj! Ahoj. Jak se máš? How are you? Ty vole, až brečím z toho. Jak do toho koukáš, tak to takhle se ti točí hlava. Tam je to dobře, ale točí se ti hlava, jak do toho takhle koukáš, tak... No, úplně foukají do toho. Zobacz to, jak se ti zakrętí v górce. Na skefle to by spadl. Ty, ale super, no nie? Je to, Taki dům.